funny. Jenom já z toho málem měla infarkt, vole, čůza. Úplně normálně, opeřte se o to. Já se začínám hrozně moc bát, že se mnou chce plodit potomka. A to si neumím úplně moc představit. Ale já plodit nechci. Modrý kabel? Následuj modrý kabel, ne? No, jistě, že ano. No tak to bude paráda. Tamhle je klíč, kdybyste náhodou někdo neviděl. Je pěkně ohebná? Jo, je flexibilní jak... Půjčka. Oh no, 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 no. Oj, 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 oj. Na úvod. Co teď? Tady se nikde nedá schovat. Co teď? No, šla zase za roh. Čůza. Co kdyby jsme nejdřív šli teda doleva, když ona chodí doprava? Krásný průchod. Nikde nikdo. Já nechci plácat flér. Nechci prostě. Oh. Začínám z toho všeho mít takovej fakt dost zvláštní pocit. A vy? Ty léky? Alkohol? Injekční stříkačky? To je tatínek? No. Dopis od doktora? Moje bývalá přítelkyně neměla ráda slunné počasí. Ale to byl jakoby to bylo to nejmenší z jejich starostí. Ještě mi řekni, že tohle celý naše ex. Ještě, že nejsem chlap. Bohužel vás musíme informovat, že se vám zhoršuje zrak. Prohlídka prokázala, že trpíte hypersenzitivitou na světlo. Doporučujeme, abyste se vyhýbali dennímu světlu, nebo vyhýbala možná? Stejně tak jako veškerým světlým místům. Aha, takže doporučení od lékaře pro moji bejvalku bylo: Pičo, nechoď na světlá místa. To je hezký, jak se to rozblikalo. Má hezký ty nechty, ale. Aha, no to je výborný. Jak se to zháší do píče? Jak se to zháší? Zhasni! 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 Svíčičko dohoř! Dohoř! Čáry, máry, podkočáry! Dobrý, ona je slepá. Ty brďo. Jsem se úplně vorosila z toho normálně, věříte mi to? Úplně jsem se vorosila. Kam jsem to pro boha zase vlezla? Fuj.
Ježiši Kriste, vole, klepla Pepka. She was obsessed with someone, whoever he is, I hope he's all right now. He said that he went to his friend's lair. Takže, řekl, že šel za svýma kamarádama, lhář. Musím zavolat jeho matce. Je to Anna? Musí být jedna z jeho spolupracovníků. Nebo, že by chodil se sekretářkou? Violet? Určitě s někým chodí. Kdo se sakra snaží ho ode mě vzít? Natálie? Helena? Tyva, tak to Borka je těžce. Ta Borka to těžce nedává, jako. Já ji neslyším. Ježiši Kriste, co to je do prdele? No moc hezký. No to je výborný. Enťagram. Oh. Aha. Hádám, že půjde rovnou doprava, viď? Zatraceně. Já jdu za ní. A budu doufat, že se neotočí. Já jsem si málem necvrkla do gatí teďka, ty vado. Ale no tak. Hádám, že to byla maminka. Je nějak rychle. Ježiši, ona už běhá, hele, úplně jak si tam cupita. To jsme asi v prdeli, co? Last. I need to get ready. Ona mi vzala ten zástupní prsten. On za mě může mi prosím někdo, pardon, že to ruším, může mě někdo do prdele vysvětlit, jak z toho chlapa mohl vypadnout takovejhle obrovský hranatý dárek s prstenem? What? Měl bys běžet. To je vtipný, hlavně mě nenajdi. Aspoň už ten chlap taky běhá konečně. Trvalo mu to asi 2 hodiny hraní, než to pochopil? Víte, že se mi vůbec odsaď nechce vylízat? A začíná se mi chtít čůrat a nechce se mi jít na záchod. Teda jako chce, ale já se trochu bojím jít.
Velmi opatrně a něžně projdeme tudyma. Zatočíme doprava. Přeji všem dobrou noc. Dobrou noc, měj se krásně, papa. Hi there. Welcome. Děkuji moc krát. Děkuji za krásný raid. Zrovna hrajeme, prosím vás, neptejte se, vánoční hru, jo? Ale neptejte se. Já myslela, to jsou náboje. Tak nic. To víš, že já tam strčím. Já viděla sočko, já tam strčím ruku a ono mi to ukousne. Vánoční hra. Ale ta hra je super, mě strašně baví, jenom je vánoční. Okej. Co ti tak říkám, ty debile? Nestrkej ju tam! Vytáhni ju! Neotáčej se, ty idiote. Dobrý. Ještě, že tam nestrčil něco jinýho. Mohl mít potom. Znamená to, že teda teď ty dveře odemknu? Zdravíčko, co pak jste dělali? Co pak jste hráli? Ale Barbina tady nikde není. OK, jsme zpátky u strop. Jednoho krásného dne seděla ta smutná dívka na terase před barákem. Vzpomínala na to, jak jí onen muž zlomil srdce. A řekla si... ZERICK 94 gifted a ty je jeden. Přece můžu vraždit. A tak se sebrala. Šla k nejbližšímu baráku. A od toho dne pokaždé na Štědrý večer vraždila. To je tak debilní story, bože můj. Děkuji moc krát, děkuji za Riku, děkuji ti za gifted subíka, děkuji moc, děkuji. Nehráli jste nic, povídali jste si a o čem jste si povídali, co jste řešili? Mimochodem, to je tak nádherně depresivní, smutná verze vánoční písničky. I love it. Strašně se mi líbí. Děkuji moc krát za subíka. Máš to jako Žerik a ne Zerik? Mark, are you there? Are you okay? Děcka, Kvéčko, jsem v pohodě, jak se ti daří? A Éčko? Prosím tě, mluv potišeji. Je někde poblíž. Je to pěkná music. Jo, jako je fakt nádherná, ta, je krásná ta hudba. This bitch is afraid of bright light. She left me alone and I don't know when she'll be back, but now she's gone. What about you? Do you have any news? Preferably good news. Mně se celkem líbí, jak je to nadabovaný na takovouhle malou hru. Víš, je to docela jako dobře to udělaný. Takže Ečko, OK. Why does she need it? This doesn't make any sense. There's no time to think about it right now. I called the police. I don't know where you are right now. So, I gave them my address. Find a window they'll be able to see you from. Jasně. Takže já mám stát před oknem a dělat tady, hello, tady. Zatímco ona bude stát za mnou? Jak ti, abych toto? Ne. Doktore Freemane? Počkej, musíme se tady někde schovat. Ona určitě vyleze ta čuba. Aha. Jakže se tomuhle říká tichý služebný? Myslím, že jo. Tichý sluha, ne? Takovýmu tomuhle tomu výtahu. Mimochodem, tenhle ten typ výtahu mě vždycky strašně děsil. Vždycky. Už jako malou. Jsem ho prostě neměla ráda. Thank you.
Vůbec nevím, co se stalo, je mi to úplně jedno. Potřebuju nahoru. Nedělej takový kravál! Já taky myslím, dobro, buďte na cukřínku, dí se krásně, papa, ahoj. Dí se hezky, dobrou noc. Děkuji, že jsi se zastavili, že jste se zastavili. Slyším policisty. Budeme zachráněni. Ale ještě tady prohrabem, co kdyby tady měla nějaký speciální spodní prádlo, erotický, nebo tak něco. A teď ty policisti jenom... Jo, šéfe, vy jste to asi minul, to byl tamhle ten barák. Taky máte takovej zasraně blbej pocit. Ne, tady je zámek. Debilní? Ježiši, je to jediný okno, který svítí v celém bloku. Neuvěřitelný. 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 Já už nemám, co bych na to víc řekla. Neuvěřitelný, že se nedá rozbít okno. To jo, takováhle vánice by ho sama rozflákala, viď? Opatrně, bude jumpscare. I feel it. In my bones. A teď on jenom. Haló? Je to někdo? Jo. To znělo jako zničená naděje. Mayday, mayday, policista skrz okno! No, tady mayday asi ne, ale nic jiného mě nenapadlo v tu chvilku. Chtěla jsem být vtipná. On tam vysí jak vánoční ozdoba. To je fakt super, a teď si vezmi, jak ten velký barák je, ještě víš co. Kvéčko, dej se dohromady. To, že budeš panikařit, nám nijak nepomůže. A nebo Ečko, Joyce, budeme v pořádku, zvládneme to. Je to čaroděj, ten policajt úplně, uj! Pojď říkal, no, jak bych si dneska zpestřil den, co kdyby skočil šipku tamhle do toho okna v tom prvním patře. You're right. We can't give up. I heard her mumbling something. You just have to give up. She said something about the gift she finally got. And one more thing. I saw that she threw one of the cops through the window of your building. Of your building? Maybe he has a gun on his body. Cože, ona chce, abych šla pro tu zbraň? Takže my jsme fakt vlezli do špatného baráku?
To jako opravdu? On ten debil neví? Kde ta ženská bydlí, když s ní chodí? Zděláš srandu. A je tady nějaký hroznej kravál. A proč to zní, jako kdyby to rozbití okno bylo tady a ne venku? A výborně, někdo dal volume down. Samozřejmě, že nemůžu jít tudy, ale bylo easy. Claire? Claire de la Cruz? Zamčený dveře, vole. Proto jsem schválně nežla tam, ležla jsem sem, že jo? Ten byl výborný. Wow. Ta hra mě fakt dostala. Já jsem si ještě říkala, já jsem takhle šla okolo toho a říkám si, jasně, vole, to do tady těch dveří, to určitě. Ha, zkusím ty druhý, víš co? Ty pado. Ten byl dobrý, to mě bavil. To bylo super. Tak. Ještě z toho zapálilo v krku. She's been following me all this time. I have nowhere to hide. She won't let me go. Schedule of the day? Program dne? Sledovala mě celý den, nemám kde se schovat a nenechá mě odejít? Odešla. Už nás nebude obtěžovat. Mark mi koupil prsten, je pro mě? Chce mě zpátky? Mark už nemluví se svými rodiči. To je dobře. S kým teda mluví? Jeho kamarádi jsou pro něj špatní. Musím se jich zbavit. Mark oslavuje Vánoce sám. Teda slaví Vánoce sám. Nyní je čas. Šel za tou jeho děvkou. Joyce. Takže to je fakt naše bejvalka? Mark, how are you? Proč zní tak divně? Proč zní tak divně? Takže kve. OK. Telescope, what do you mean? No, prostě takový to kukátko, no. říct jí, buď to jí můžeme říct lež, nebo jí říct pravdu. Čiže buď to jí říct, nebo takhle, ne jako lež a pravdu, ale prostě buď to říct kvéčko, že nás špehovala, anebo éčko špehovala mě. Jako Marka. All this time she was interested in you, not me. You are connected to her in some way. Mark, tell me, do you know this woman? Já, to je moje bejvalka. Takže buď to jí řekneme, ne, nikdy jsem jí neviděl, anebo, no víš, jsme spolu tak trochu chodili. Kvéčko je, nikdy jsem jí neviděl, Ečko je, tak trochu jsme spolu ranili. 3, 4, 5, jo, takže Ečko, dobře. You are dating? You are dating? Why didn't you say this before? Protože jsem se to teďka dozvěděl, jsem si teďka vzpomněl, nebo já nevím. Tak, řekli jste Joyce pravdu. A, kvéčko. Doteď jsem si neuvědomil, že je to ona až potom, co jsem našel důkaz. A nebo Ečko. Nyní vypadá úplně jinak, nepoznal jsem jí. Drama. Proč jsi mi neřekl, že jsi chodil s mentálně narušenou ženou? To chce slyšet každá holka. Mám jí o něm vyprávět, jo, no to je výborný. Takže kvéčko. Zjistil jsem, že byla mentálně nestabilní a tak jsme se museli rozejít. Je kvéčko. A nebo éčko. Byla to blázen, uplejme šuge. Začala volat mým rodičům a taky kamarádům a tak jsem odešel. Tak jo, tak teda. Oh my God,
Sex byl dobrý. Kvéčko. Nikdy jsem si ničeho nevšiml. Možná jsem se spíš jako snažil si toho nevšimnout. A nebo Ečko? No, minulý rok se jí začalo zhoršovat zdraví a takový zvláštní věci se začaly dít. Jako mně se strašně ta hra líbí. Vůbec by mě nenapadlo, že to je hra s vánoční tématikou a zápletka bude, že je totálně pojebaná bývalka, chce zabít svýho chlapa. Nebo prostě, víte, jak to myslím. Jakože většinou ty hry s tou vánoční tématikou jsou takový přesně jako nějaký Santa vzteklej, nebo prostě tě tam nahánějí nějaký skřídci, nebo něco takového, ale že jako něco tohleto? Líbí se mi to. Takže Ečko dávám, tak ještě kvěčku od Pandova. To zní, kdyby se se mnou chtěla taky rozejít. No tak jo, hele. A teďka úplně ty těch 6 ráno, víš co? A ta burka tam dole. Na to hinta teda trvá, ale... Já to dávám na random? Really? Je takovýho toaletního papíru, vem si to, víš, jak je teď drahej. Vůbec se mi nelíbí tamhle ten klíček, co tam vyší. Je tady nějak... Že mě tady zase bací ta borka. No to si píš. Proč je tady ta věc od té ventilačky? It could unlock the door to the corridor. I hope it will lead me to the gun. Já to věděla! Svině jedna mrňavá. Hela, a jak víš, že to je přímo naproti jeho baráku, jako? Mně tady jediný, co mi furt nejde do hlavy. Doslova ten borec šel přímo přes ulici. Jako mně přijde úplně divný, že by si spletl barák. Víš, jako že to mi jediný tam neštimuje, no. Ne, to jsme zase tady. Vážně? You cheated on me. How is she better than me? How is she better than me? Vole, jako doslova. Schválně, jak jako... Je, ona se stihla převlíknout. Do svatebních šatů, to je trošku creepy. Aspoň už víte, proč má bílý boty. Jsou ve stejným baráku, jinak by to nemohla ventnout přímo k té holce. Jakože je to takový zvláštní, protože ta jeho Joyce pak mu říkala in your house. Takže nevím, úplně trošku jsem se tam ztratila v tom, kde se to teda vlastně odehrává. Ale ty šaty jsou fakt nádherní, jo. Slušejí. Bylo to jak na nějakým na zápase, na stadionu. A vyhrávají naši aspoň. To jaký je Mark Krasavec, že má tolik ženských? No tak má bejvalku a přítomku, no. Tak to není zas až tak moc. Ne, už zmrzli. Jenom by mohla přestat klasa, pořád se motá. Toto už asi neukecám, co? Mně se o té paní asi bude i zdát, ale ty má moc hezký. A mně se chce jí čůrat a teď se bojí mít čůrat.